TWA hotel a ten tubus známý z filmu Catch Me If You Can. Tam se podíváme někdy, až budu odlítat, teď na to není čas, ale až budu odlítat, tak se na to čas udělám. Jako ty si tím. Hey, what's up, Enzo is back. A po dlouhé době, velmi dlouhé době, ale myslím, že po to víc to bude stát za to. Právě jsem dolítnul na svoji cílovou destinaci pro tentokrát, Niagarský vodopády, kde budu teď kolem 2,5 měsíce pracovat a potom pojedeme za felákem z Ohio a potom NYC, na což se těším úplně nejvíc. Tam si ukážeme, myslím si, místa, který na internetu českým ještě nikdy nikdo neukázal. Ukážeme si, kde v 70. letech Kool Herc zahrál první hiphopový mejdan na světě a kde vzniknul hiphop. Ukážeme si, kde natáčeli klipy členi A$AP Mobu a další podobné věcičky. A já mám teď za sebou 23hodinovou cestu, 3 lety. Jsem úplně na sračku, protože poslední 3 dny jsem spal úplně na hovno. A tuhle noc jsem spal 3 hodiny a už jedu třeba 26-27 hodin no sleep. Takže jako cesta byla velmi dlouhá, ale kufr naštěstí mi nestratili. Všechno dobře dopadlo. A jo. Video teda bude vycházet jednou týdně. Snad se na to nevyseru, známe svý lidi. A to je asi pro teď všechno. Mám se rozsekal. Ty vole, no. Začíná US Experience, Enzo US Experience. Jsem na to velmi zvědavý. Jako zatím první pocity, je to úplně jiný svět, totálně jiný svět. Jel jsem tady nějakým ghetto autobusem, protože taxík z letiště by stál 2 litry, autobus stál $2. Takže sice to jelo třeba 3krát tolik dlouho, ale ty vole, $2 versus $100, docela rozdíl. No dobrý, já jdu ty konce se ubytovat, doufám, že tam všechno proběhne v pohodě. Vysprchu se a jdu hned chrápat, protože fakt už mám dost. A see ya zítra. Týdeník is back. Let's get it. Ty vole, to je od těch moc hezký, že jako slaví můj příjezd. Ohňostrojem. Very nice. Takže máme tady druhý den. A jdem si dát house tourek. Překvapivě zatím nemám žádný nějaký jetlag, nebo jako párkrát jsem si dneska zívnul, ale docela v pohodě, čekal jsem to horší. A našel jsem si tady už feláka z Ekvádoru, crazy týpek, a jako jsem rád, že jsem si tady s někým hned takhle sednul a dělá na stejném místě jako já a byl už tady i loni, takže mi mega pomáhá s tím nějak se tady rozkoukat. Takže OK, jdem si dát ten house tourek. Takže máme tady takovýhle baráček cihlovej, tady máme nějaký posezeníčko, můžete vidět, že okolí je docela hůd, jo, není to úplně asi nejčistší čtvrť v Americe, ale tak nedá se nic dělat, i ten house je takovej docela hůdovej, bych řekl. Tady je kolo, který jsem si dneska koupil za $98, ale prej se dá vrátit a vrátí mi všechny peníze. Takže za 2 měsíce jim to tam budu reklamovat. Tady je takhle kuchyň. Tady je nějaký obejvák, tady jsme včera řešili smlouvy. Sporák, ten vypadá už docela very old. 2 lednice, tam jsem ani ještě nebyl. Tam je asi vstup na zahradu, podíváme se. Aha, ono je to zamčený, tak se teď nepodíváme, já nevím, kde je klíč. No, kuchyň, velmi stará. Hned tady je vedle toho pračka,
odpadkové koše, mikrovlnky. A můžeme se plynule přesunout nahoru. Jenom tady rychle zamknu. Takže no, někdo tam zrovna je. Tohle je náš pokoj. Já spím tady na té posteli. Máme tady větrák, který nefunguje. Tady mám takhle v téhle skříni věcičky. Spíme tady teda ve 4. Tady spí ten můj ekvádorský feláček. Doufám, že mu nebude vadit, že budu natáčet. A jo, to je vlastně celý house. Hajzl si teda asi neukážem, protože je plný. Je tam zrovna teď ten cápek. Ještě takhle tady malinká ta, jak se tomu říká, skříň vestavěná. A that's it. Jako, není to žádný luxus, ale tak, co se dá dělat? Jako přežijeme to, že jo? A tak jako, myslím si, že to docela odpovídá ceně $290 na měsíc, což jako je very good cena. Takže pro tentokrát se loučím, mějte krásný den a what's up, what's up? Hey, what's up, another day, another sleigh. Tak jsem tady na těch podívaných urbanech. What happened? Oh fuck, I feel like a player or something. Okay. A hornet. Hornet, okay. Jo, takže jsem tady na těch vodopádech s Rodrigem a jdem si to pořádně ukázat, jak to vypadá. Velmi zajímavé. Ty vole, to je vysoko jak svině, I'm gonna shit myself. A teď si za chvilku ukážeme ještě druhou stranu, ale zatím not looking very bad. No, to je vrtulníček, to taky musí být parádička. Pokud to tam mám zaměřený, jo. OK, let's get it. Snad se propašujeme i na tu loď, která stojí $30. Náš lístek stál $1.25. A my za tu loď nechceme platit, takže se tam zkusíme nějak sneaknout. A ušetříme $29. Let's get it. Tak vloupačka bohužel nevyšla, ale tak zkusíme to možná ještě někdy jindy. Šli jsme tam na tu kontrolu a že jo, ten lístek jsme neměli, jak jsme ukázali ten náš $1 a ona, no. A my, počkat, to my tam nemůžeme? My jsme ztracení, sorry. A ona, můžete si ho jít koupit ještě jinam, ale prostě musíte si ho koupit. A teď nás napadlo už pozdě, že jsme mohli říct, že jsme ho omylem už vyhodili, což možná zkusíme teda ještě někdy. A to by dost možná mohlo fungovat, protože tady na to úplně serou, protože třeba jel jsem už tady tak 4krát autobusem, z toho tak 3krát mi řekli, že platit nemusím, že prostě no it's okay, just go. Protože autobus tady stojí $2 a je to jediná jízdenka, která tady je, prostě one way ticket za $2 a když nemáte $2 přesně, tak řeknou prostě jdi. Takže tak. Tak jo, to je ono. Jako jde z toho dobrý smoke, vypadá to, jako kdyby někdo dával hotbox. Takže no, zkusíme to ještě někdy, prej to je ještě lepší za to, že to je prej úplně libově nasvícený. Když tak, tam to je Kanada, což je docela cool, že je to takhle přes řeku a tady do mě kopla nějaká holčička. A ano, to je ono. Takže tak. 2 pizza slicy s pepsinou za $5. Neber to. Včera jsme byli ve Five Guys, dal jsem si burger s hranolkama a s pitím a to stálo $25. Takže jako big difference. Vole, tak ten Ekvádorec, to je hrozný střelec. Jsme tady v takovém jako obchodě s levnejma hadrama a on, ty vole, já už jsem 2 týdny s nikým neflirtoval, já si musím jít s nějakou holkou zaflirtovat. Tak řekl, počkej tady, já jdu tam do sekce ženy a jdu si tam nabrat nějakou čubinu. Takže ach jo, čekám tady a uvidíme, s čím přijde. To je borec. Tak jo, máme tady další den. Včera tomu týpkovi to nevyšlo s tou holkou, ale tak nevadí, stává se. A teď jdeme do práce, nebo já jdu do práce, týpek ještě kolo nemá, protože měl jenom jedno ve Walmartu za těch $100. A uvidíme, jestli už budeme pracovat, nebo jestli jenom se zaučovat, nebo nevím. Uvidíme, zjistíme. Necháme se překvapit
Jo. By the way, tenhle balon, ten tady lítá každý den tak 100krát do výšiny a zpátky a to je mega hustý, to bych možná potom zkusil. I když jsem úplně posranej z vejšek, ale tak jako... Proč ne? Ten výhled by byl dobrý. A teď jsem se málem rozsekal, ty vole. By the way, taková zajímavost o tomhle kole je to, že nemá brzdy ani přehazovačku. Má jenom jeden převod a myslel jsem, že brzdit prostě nebudu moc vůbec, ale brzdí se tak, když dám nohy dozadu. Když jdu jakoby do zpátečky. Což je mega nezvyk, ale tak jako snad jsem tady nikde nerozmrdal, i když jsem se před chvilkou málem už rozmrdal a teď skoro taky, ale tak nějak se na tom snad naučím a prodrandím to tady. Doufám, že nepíchnu, protože nechci tady úplně řešit výměnu kola. To by bylo nepříjemný. Nějak tady hledat pravou duši, která na tohle sedne a tak dále, to se mi nechce. Vole, tak včera tady se válelo jídlo venku. Takhle, tady se to válelo. A dneska nám to někdo hodil na dveře. Crazy stuff happening here. Ale jako musím uznat, že tohle kolo je vlastně docela dobrý na vlogování. Protože jak nebrzdí se jako rukou, ale nohama, tak můžu pohodlně držet mobílek. A nějaký update z práce. Dneska jsme tam byli. A týpek nám řekl, ať přijdeme zítra vyplnit papers, že dneska nemá čas, že je velmi busy. Takže zítra půjdeme vyplnit papíry a ve středu se jdeme zaučit a ve čtvrtek to vypadá na první směnu. Dneska je teda pondělí, abych byl přesnej. Takže teď konc. Budeme ještě pár dní docela chill a pak to začne. Teď jdeme nakoupit nějaký žrádílko na véču a jo, let's get it. Máme tady další den a hezký výhled, velmi hezký výhled. Tamhle vidíme Kanadu, která vypadá mnohem líp než to, jak vypadá ta Amerika tady, ale tak holt to také a sráz je solidní, nechtěl bych tady spadnout. Ale teda tam dole si dát nějaký rafting nebo canoeing, to bych si nechal líbit. Let's go. Tak takováhle stezička podél říčky, to je nice. Asi zatím nejlepší věc, co jsme tady podnikli za mě. To je fakt nice. Jakože very nice. Jakože hodně very nice, ty pičo. Ty vole, tak tohle byl close call. Jako na tomhle kole jezdit takovýhle offroady, to je o držku. Ale jako je to tady fakt nádhera. Sice teď jsem tady potkal hada, ze kterého jsem se málem posral. Mrtvýho teda, ale stejně jsem se vám posral a tam to končí. Shitty hell. Fuck. By the way, menší update k práci, takže dneska jsme tam byli podepsat papers, všechno zařídit, trvalo to tak hodinu, ale jo, už jsem oficiálně zaměstnaný, zítra jdeme na nějaký zaučování se nebo něco takového a ve čtvrtek teda už první oficiální šichta a teď bych se nerad nechal přejet a jo, takže tak a teď jdeme do Walmartu ještě nakoupit nějaký píčovinky na kole, půlhodinová cestička, tak si to tady obhlídnu, jak tady vypadá neighborhood, i když tohle už není moc neighborhood, ale prostě tak. A jako jo, zatím je to fakt v pohodě, ale tak zatím to jsou jenom prázdniny a žádná práce, tak ještě aby to nebylo v pohodě. To by bylo na hovno, kdyby to bylo na hovno už teď. Ale zatím prostě parádička. Je tu teda vedro jak svině. Dneska asi 34 stupňů. Ale teď má pár dní pršet, takže se to trošku zlepší snad. Takže jo. A to je dnešní update. A mějte krásný den. Všem vám to přeje Enzo. Enzo on a bike.
Dneska je středa ráno a konečně dneska už není to skurvený vedro. Teď je úplně krásně 24, zataženo, příjemná teplutka a pomalinku razíme s Rodrigáčem do práce na to, aby nám tam rozdali nějaký prachy za to, že jim odpovíme na nějaké otázky ohledně té práce. A jídlo zdarma dneska bude prej, takže se na to docela i těším. A jo, uvidíme, jaký to bude dneska, nějaký zaučováníčko, no, lehký proběhne. A zítra už full work. OK. Jsem na to zvědavý, jaký to bude dneska, ale myslím, že dneska to bude ještě velmi chillový den. Takže tak, a zatím si já. Enzo z hajzlu a jak jsem říkal, tak se taky stalo. Bylo to mega v chillu. Bylo to tak na 4 hodiny. Týpek měl prostě prezentaci o historii Hard Rock Café, o tom, jak se máme chovat, co je od nás očekávanýho, co dělat v nějakých emergency případech a tak dále. Bylo tam jídlo zdarma, když jsme odpovídali správně na otázky, tak jsme vyhráli nějaký peníze tam do Hard Rock Café gift shopu, ale můžeme to použít i na jídlo do práce. A jo, jak jsem říkal, bylo to mega v pohodě. Najedl jsem se královsky a potom odpoledne jsem se objednal na Social Security Office, abych si zařídil Social Security number, takže za nějaký necelý 3 týdny tam jdu. Jo, to je všechno. Můžu teda ukázat hajzl, protože ten jsem ještě neukazoval, nebo respektive celou sprchu a hajzl, nebo koupelnu, takže tady je sprcha, ta už je docela, no prostě celý ten barák je už docela jetej. Potom vedle sprchy, oh shit, that's me. Třeba mega divný je, jak se tady ovládá ten kohoutek, protože se to musí dávat k sobě, aby to začalo téct. A takhle se ovládá teplo, tam je to přijde úplně retardovaný systém. Ale tak jako, tady je hodně věcí retardovaných. No, a potom takhle nějaký zásudočky, hajzlátor. A to je všechno, no. Zítra už teda první směna. See ya. Okay, what's up, další den. Letím do práce, nestíhám, takže tady šlapu jak o život. Včera se večer stala ještě docela vtipná věc, tak o tom si potom popovídáme, teď na to není čas. Ale dneska první oficiální směna, 5hodinovka, bude to rychlovka, tak uvidíme, jaký to bude. OK, takže včera už jsem nic nenatočil, protože jsem zapomněl a potom jsem padnul únavou. Ale vlastně to bylo docela v pohodě, ale tak bylo to jenom na 5 hodin. Ostatní šichty už budou delší. Někdy to tam natočím, ale včera se mi nechtělo hned první den tam šaškovat s kamerou. Ale někdy, až bude hodná příležitost, tak ukážu, jak to tam vypadá. A teď konci jdu hledat second job a potom zase rovnou do práce. Takže to bude dnešní náplň. See ya. To je moje království. Tady takhle se pošlou ty věci. Tam se to rozstřizuje. Sap, takže práce je dneska za mnou. Viděli jste takový sneak peek toho, jak to tam vypadá. Bohužel pak někdo přišel, takže jsem to rychle jsem to vypnul. Ale někdy si to ukážeme ještě detailnější. Teď letím, nebo ještě teda půjdu povídět k práci. Dneska tam byl se mnou týpek Earl, mega zabiják, ty vole, je mu třeba tak 60, Afroameričan, 115 kg, ale mega boler, ten jel jak mašina. Jako to nechápu, včera jsme tam byli ve 3 a nebyli jsme ani z poloviny tak produktivní jako on, když tam byl sám, když jsem tam ani já nebyl. Let's go. Takže to je fakt jako boler. Pak mi ještě sehnal burger s hranolkama, takže fakt na Earlovo směny se od teď budu těšit. A prostě je to takový úplně cápeček, úplně felák, ne? Úplně si se mnou chtěl povídat. Úplně to tam vysvětloval, jako jak být co nejefektivnější a tak. Mega borec. No a teď razím do obchodu nakoupit nějaké potraviny. A jo, to je asi prozatím všechno. Přeji krásný den a mějte se všichni parádně. To vám přeje Enzo. What's up. Tak jo, opět zdravím z kola. Další den, letím do práce. A došlo mi, že jsem ještě zapomněl říct,
zajímavou příhodu, která se stala pár dní zpátky. A to je, že zjistil jsem, že ve stejném podniku Hard Rock Café tak pracují nějaký underground rapeři, takže tady navazuju kontakty s underground scénou. Matěj mi říkal, že zná nějaký týpky, se kterými tyhle týpci mají features, takže very hustý. A jo, teď letím na další šichtu. Třetí šichta ve 3 dnech. Zítra potom ještě další, takže teď budu mít 4 header, ale v pondělí volníčko, takže to si odfrkneme. No, pro dnešek, no ne pro dnešek, ale pro teď, pro zatím asi všechno. Mějte parádní den, aspoň tak jako já, i když uvidíme, jaký ho budu mít já. Záleží, jak bude v práci moc práce. Ale včera to bylo v pohodě, tak až na krizovku jednu teda. Včera to bylo až na krizovku v pohodě, tak snad to bude dneska taky v pohodě. See ya. Tak dneska středa, úplně jiný den než zatím všechny předchozí. V práci to byl dneska fakt jako fičák, ty vole. Protože ten šéf té směny, jakoby u nás tam v myčce, tak ten úplně na to mrdal a nedělal ani píču, takže jsme to tam odřeli s Tchajvancem spolu. A fakt to bylo jako dneska, že jsem si fakt jako máknul. A jsem se u toho jako hezky zasral, le. Špínou, nechutnou, le, skurvenou. To nemám rád. No, ale teď jsem tady dal takový walk po okolí. Prohlídnul jsem se, jak to tady vypadá a nevím, no, mám z toho takový smíšený pocity prostě. Jako se zvedají, všichni říkají, že v Kanadě to je lepší, tak až se podívám do Kanady, tak jaký to tam bude. Jestli to fakt bude lepší nebo ne. Na to jsem dost zvědavý. Jako takhle to tady nějak vypadá. Tak to bylo asi pro dnešek zase všechno. Já jdu koukat ještě na UFCčko. Dneska je Dobrous versus Topuria. Hodně anticipated zápas. Takže na to se těším jak svině. A ještě si musím dokoukat kvalifikaci, která se dneska jela. Jsem byl v práci, když se to jelo. Ale naštěstí závod zítra stíhám, protože zítra mám až odpolední směnu. Takže tak. Pro dnešek teda všechno. Asi pravděpodobně. Mějte se krásně a what's up. Takže dneska máme neděli. Jsem na cestě do práce, jak jinak. Dneska první odpolední šichta. A hustý je, že přímo tam na myčce s náma, tak tam dělá taková reperská crew a jsou to mega feláci. Řekli, že vezmeme do studia, dáme nějaký studio sessions, naučíme Felko, budeš beatmaker, uděláme z tebe beatmakera a takovéhle věci. Tak na to jsem zvědavej. A taky jsem zvědavý, jaký to bude dneska v té rachotě. Moc se mi nechce. Ale uvidíme, třeba to bude v pohodě. Zatím what's up. No, tak to asi bude pro tohle video všechno. Zapomněl jsem to včera ukončit, dneska už je teda pondělí. A jo, jako včera prostě to byla docela zase dřina. Ale jako byl tam ten jeden rapper, tak s ním to byla prdel, jako he's a crazy dude. A je to s ním zábava. A dneska mám teda day off, ale to už bude v dalším týdenníku. Takže sledujte tu cestu, mějte se fanfárově. Enzo in the US, what's up, what's up.